Přesně týden po hodech měli dolnobojanovičtí další důvod k oslavám. Jako každý rok totiž spojili krojované hodky s vinobraním a jako obvykle se všichni náramně bavili, přestože se z tanečního placu pod Zeleným museli kvůli dešti přesunout do sálu tamního obecního domu. Dneska týden po hodech máme takové ukončení hodového veselí, jsou to hodky s vinobraním. Nebývá to teda všude, ale u nás už je to dlouholetá tradice. Vždycky jsme to tady tak mývali. Jaký je průběh vůbec takových hodek? Tak po svátostném požehnání, které je v kostele, se jde průvodem porzelené. Letos bohužel nám to nevyšlo. Takže díky počasí škaredému jsme tady na sále v obecním domě a potom právě bylo to od rána nachystané, takže vlastně pod tím zeleným byly navěšené hrozny a jabka, případně nějaké dobroty do sáčku a potom přijdou hotaři, má to takový určitý průběh a právě ty dobroty si chasa strhává a potom musí hotařovi zaplatit. Takže toto je tady dneska trošinku omezené, je tady navěšená zatím, jak vidíte, jenom jedna řada. Ale já věřím, že bude veselo ještě. Ani přes nepříznivé počasí pořadatelé průběh hodek a vinobraní nezměnili a všechno šlo jako na drátkách. Vinobraní začíná tím, že sem přijdou hotaři, přinesou horu, která bývá při zarážání hory postavená u sklepu pod budama, jak se u nás říká. A tady vlastně pod zeleným by ji měli nějak postavit, oni si poradí tady v sále dneska. A protože je hora ještě zarazená, nemělo by se do vinohradů chodit, tak si rozdělí tady teritorium, čtyři hotaři, policajt a budou hlídat jakoby vinohrady. Ty vinohrady znázorňují ty hrozny, které jsou tady navěšené, pod zeleným by bylo v pěti řadách, jsou tam i ovoce, jabka, také nějaké překvapení pro děcka. Samozřejmě tanečníci, když cítí, že hotaři nedávají pozor, tak výskokem berou, kradou vlastně ve vinici jako hrozny. Samozřejmě hotaři je potom hlídají, tak je musí chytit a zavést, zaplatit škodu. Kdo třikrát nezaplatí nebo nechce platit, dostane od policajta šavlu po zadku. No a vinobraní trvá tak dlouho, až je všecko otrhané, tak potom se vyhlásí už jenom sběr, že sběr je volný a ukončí se tady toto hlídání vinohradu. Někdy se snaží tanečníci ukrást i tu horu, aby ten volný sběr byl rychlejší, ale to už záleží na jejich šikovnosti. Někdy se honí po obci, mají na to různé skupiny, že si tu horu, takovou majku, podávají přes nějaké ploty, přes zahrádky. Někdy se roztrhne nějaká košela nebo kalhoty, ale to už asi k té věci patří. Dolnobojanovičtí slaví hodky společně s vinobraním už od nepaměti. Důvod je jednoduchý. Tady v Dolních Bojanovicích odjakživa hodky bývají spojené s vinobraním, protože v některých obcích je vinobraní samostatně, ale tady máme hody na svátek svatého Václava, což je čas vinobraní, takže by těch slavností asi bylo hodně, tak hodky jsou tady vždycky spojené s vinobraním. Samozřejmě se očekává, že přijedou i přes Polňáci, kluci z vedlejších dědin, ale uvidíme počasí dnešní, které je dneska, tak spíš láká po napoledňování a dát si kávu a pobýt doma, ale zatím je tady moc lidí není, ale věříme, že se to naplní a zábava bude pěkná a budeme to mít hezkou atmosféru, tak jak na hodkách bývá. Co je ještě taková zvláštnost při tom vinobraní, že se dělá dražba oblůčku letorostů, které jsou tam vystaveny a je móda dyní, tak se draží i dyně. To všecko chasa si chystá tak, aby měla peníze na další scházení a potom na dobrý aldamáš po hodech. Přestože většina úloh hotařů, tedy hlídačů vinohradů, končí právě vinobraním, musí dohlížet na to, aby do vinohradu a k hroznům směli jen ti vinaři, kterým vinohrady patří. Co musí dělat hotař před vinobraním a co po něm? No, před vinobraním vlastně vartuje před špačkama, zlodějama, nějakými dalšími škodními, ale se týká třeba nějaké bůřky, musí varovat a tak dále. A po vinobraní hotař vlastně už odpočívá, jo. Vlastně on má poděkování od vinařů tím, že má nějaký ten burčák, má ten nějakou tu stravu, jak to bývalo před těmi 200 rokama. Hotař většinou býval člověk, který vlastně byl, já bych to řekl, ne, že taký figurka obecní, ale byl to člověk vlastně, který měl zájem na chod toho vinařství, toho chodu té obce, co se týká jako vinařství. Zkrátka byl to člověk, který se snažil doslova
To se týká vínu, dáváte mu všechno. Celé srdce, první, poslední, žil tím vinobraním, žil tím vinařstvím, žil vlastně, co mu dává na země naše Morava. A teď už můžou do vinohradu všichni? Když se hora otevře, to znamená vlastně znamení vlastně pro vinařů, vlastně, že to zrovna ty hrozně uzrálí, že mu začne vinobraní. Tím pádem vlastně do vinohradu ne, že nemůžu šetřit, to je jako ptákovina, jo. Ten hotář tam byl ještě pořád, tehdy dal vlastně pořád ty vinohrady, aby fakt to pozbírali ty praví vinaři, kteří se to starali, nesmí tady zloděje, různý pobuduje a tak dále. V horenském právu je napsané, jo, že je mohl vlastně do vinohradu mimo to by být 40 dní o zaražení hory po otevření hory pouze samodruhá žena, to znamená těhotná, nějaký nemocný člověk, anebo člověk chtící hroznu, tím pádem znamená, že na kolek musel groš položit. To znamená, v dnešní době potom si hrozen položí 10 korun na kolek. Když hotaři, kteří dozrávající úrodu ve vinohradech chrání před zloději, přece jen nějakého nenechavce přistihnou při krádeži, obecní policajci s nimi hravě poradí. Policajt ale musí dohlížet také na samotné hotaře, aby nad žádnými chmatáky nepřimhuřovali očko. Pokud by se zjistil takový závažný prohřešek, takže by okamžitě následovalo zbavení funkce, ohnul před skalou 25, ale na holu a pořádný chlapem, aby si to zapamatoval na dlouho. A co zloději? Zloději, no v dnešní době je to trošku složitější, že je to pravda už je takové trošku organizované, ale jako krade se pořád stejný stylem, takže nemilosrdně chytit za ruku, za krk a nejlepší je pořádná rana do zadní části těla a je to vyřešené.